Takže čau lidi, vítejte u třetího dílu z Portál jedničky a jo, jdeme ten level dohrát, ale tohle bude, já to nemůžu dělat portál, ok, tohle bude takový zajímavý, ok, takže jsem toto, a takhle jsem toto, yes, teď se zapne tohle z toho. Rozumím. Dobře, tohle to už mě projelo. Nevadí. Potem. Tak. Tak. A potřebuje druhé kestky. Teď to ráko. Na já. Já už na to přišel. Počkej, mám nápad. Počkej, mám nápad. Ale možná mi nevyjde. Ale. Níu. Hell yes. Ho! Ne! Jo. Bum! Ale no tak. Dobrý. Já to... Ech jo, jsem dement. Dobrý, máme to, trvalo to jenom 2 minuty. A nic mezi tím můžete dát. Like, odběr, napojit se na můj Discord server. Chybí asi 14 lidí a je tam 100, což budu moc rád, když tam ta 100 bude. A jo, jdeme na 14 z 19. Tak. Tam je ta tureta. Jo, ok, to jsou schody. Ne, dobrý, já myslím, že to je tureta. No jo. No jo. Dobře, tady máme toto. To jsem pochopil. A? Tak, takhle teda ne. To uděláme takhle, no. Hop. Tohle jsem jako pochopil. Teď. Zapneme toto. A tam budeme muset ještě dělat s tamhle s tím. Tak seš dement. Tak, to bychom měli vyřešení toto. Se trochu poradím snad. Já jsem vyčuraný, tak teď jenom... A proč to není sprintování? Sakra, teď. Bam, niu. Jednoduchý. Pojadu jsou easy, man. Ok, lag. Bolelo. 15. OK, jasný. Dobrý, to nestačí, to mi... Jo, jsem načal. Jo, takhle. No však, ale to dělám, vole. OK, něco mě napadlo. Nic. Já potřebuji... já to pochopil! Já už to pochopil! Hello, yes. OK, jo. On zmizí. Ty vole. To je jednoduchý. Udělám prostě takhle a počkej.
Jo, vlastně hovno. Ale tam nějak to věc nemu. Aaaa! Už to pochopil! Jo! Trvalo to, já nevím jak dlouho, ale už jsem to pochopil. Jo, dobrý. Tady jsem až tak hloupej. Jo. Asi všechno beru zpět, co jsem řekl. A už ne. No. No to tohle chápu. No jasně, já tohle rozumím. To bylo jako minule. Jasný. No. Mám to. To jsi posral, no. Jasný. Tak. Tak. A pak hnedka tak. Ne. Dobře, takhle a hnedka, jakmile to tam vejde. Je tady, dobrý. Huh? Mně se to povedlo. Hovno. Jak se dostalo zpátky? Počkej. Jo, dobře. Tak. Dobrý. Yes. Já už na to přišel. Jo. Kamo, ale tohle mi strašně vaří hlavu. Are you really? Dobře, tak já se poportáluju. Ne! Já jsem umřel. A tam nemám portál. Dobrý, mám to, I made it. Dobrý, no nic, díky moc, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte se mě nadále, zatím bye bye.